darkness is your ally. You merely adopted the dark. I was born in it. Poradil se Perry! It doesn't matter who we are. What matters is our plan. Perry vůbec neváhá se o ně podělit. No one cared who I was till I put on the mask. Bude to Phil Henry. A Phil Henry se trefil za 3 body. Do čtvrtník vyhazuje ještě na Phila Henryho. Ten si teď trochu poral s Petrem Bendou a dokázal skórovat. A na téměř neudržel na nohou. Phil Henry dává koš faulem, poradil si vlastně s dvojicí bránících hráčů. Tohle bylo velice dobře zadané, hráči dotlačit až pod koš a potom zakončit. Chce se podívat ještě jednou na jeho souboj, nejprve s Pavlem Ložockým. No, tady mu jednoznačně Petráš skočil na fintu. Nantes Bolton bere to teď na sebe, ještě vyhazuje na Phila Henryho, který si udělal prostor na střelu a ta... V tom skore, ale musíme se pokusit trošku odskočit. Kdyby teď. Dříve se prezentuje Martin Kříž. Dobrá obrana, skvělá střela za 3 body a bojovnost. Na druhé straně... Henry v souboji. Henry teď hrál velmi rychle. Jale. A dává koš faulem, ale Peky tohle je klíč formovat. Teď to Henry sotva uchopil míč, tak okamžitě atakoval koš. A je to podruhé, co se mu povedlo. V pardubické straně. Teď vidíme ten skvělý přehled o hře. Phil Henry za 3 body. A tohle je comeback, na který Pardubice čekali. NBL mezi Peksou a Opavou. Phil Henry zahajuje trojkou a zahajuje Klepače, teď vyšel v obraně Henry. No, nepochyboval jsem, že Phil Henry si vezme tuhle trojku po té předchozí pamatnáct. Není nováč, níbrž Henry. Tomáš vyhrál dobře zastaven, předal míč právě Henrymu, který také pro mě...